Právě si klikl na tohle video a asi si připadáš docela v klidu. Co tvoje ramena, nejsou o trochu výš, než by měly být? Necítíš trochu napětí v prstách na nohách, v rukách? Co třeba levá ruka, není trochu stažená? Co tvoje břicho, nemáš tam nějaký tlak, je uvolněný? Umíš se nadechnout? Možná nejseš tak moc v klidu, jak jsi zmyslel. V hlavě můžeš být tak nějak v pohodě, ale co tvoje tělo? Upřímně navnímej teďka svoje tělo, nechci nic jinýho. Vypni hlavu, vypni jakoukoliv myšlenku, co ti tam jde, pokus se o to, budou tam chodit píčoviny. A zkus se nacítit na svoje tělo, na každý pocit. Najednou je tam těch pocitů hodně a je tam tlak, je tam nervozita, která je tam furt. A já jsem si třeba všiml u sebe, že když jsem na telefonu a jsem třeba na sociálních sítích, tak jsem furt trochu v křeči. Čelist zaťatá, ruce trochu mají tenzi, stejně jako nohy. Schválně. Přijde ti zpráva nebo nějaký upozornění a ty jdeš odepsat. Jak myslíš, že na to zareaguje tvoje tělo? Jenom to pozoruj. Jakmile ti teďka přijde nějaká zpráva, tak to spozoruj. Pravděpodobně zadržíš dech, nedýcháš do břicha, nedýcháš plně. Trochu stuhneš a zkrátka tělo dá trochu stresovou reakci. A jenom si toho všimni. Jenom si všimni toho, že když jsi na telefonu, tak nedýcháš. Dýcháš mělce, jak kdybys byl malá holka, jak kdybys měl zrovna umřít. Tak jako, aby aspoň něco trochu do sebe dostal. Ale přesně takhle, kolik do sebe dostaneš toho kyslíku, jen tak jako ani nevím, že se to děje, tak takhle pak běží celý tvůj život. Ani nevíš, že se děje. Jenom prochází, jen tak jako zlehka, no, tak je to tak nějak v pohodě. Protože tvoje tělo odráží tvůj život. To asi víš, máš v sobě nějaký pocity, který cítíš, podle toho máš náladu. Když máš dobrou náladu, jsi šťastný. Když máš špatnou náladu, tak nejseš šťastný, jsi, já nevím, jaký unavený, nasranej. Všechno to vychází z těla, z toho, jaký máš pocit. Ale jestli o tomhle víš, tak ti to nemusím vysvětlovat. Víš, jaký je to rozdíl. Jaký je to rozdíl, když máš uklidněný tělo, anebo když jsi v tom režimu, ve kterém seš furt teď, ve kterém se byl, když jsi klikl pravděpodobně na tohle video. Protože to není věc, která se děje automaticky. My se musíme naučit uklidňovat. Jo, zní to zvláštně, proč bych se měl naučit být v klidu. Představ si jenom někoho, který furt někam spěchá a když se s tebou chce bavit nebo se s tebou baví, tak si říkáš, brácho, mluvíš hrozně rychle, máš toho hrozně moc v hlavě, já tě vůbec nestíhám, já tě nechápu. Proto by ses měl uklidňovat, protože pokud chceš žít kvalitní život, chceš být spokojený a chceš hlavně žít to, co může žít, no tak musíš být v klidu. Jinak tě bude ovládat tvoje tělo, jinak budeš mít furt tu malou tenzi, kterou jsi měl na začátku. Jestli teďka na to myslíš, tak třeba postupně odchází, protože ono to není o ničem jiném, než o tom vědět. Než to svoje tělo cítit. Když ho budu cítit, tak se automaticky bude uklidňovat, tak se automaticky bude uvolňovat. Všimni si toho, že hned, jak jsem upozornil na ty prsty, na ty ramena, na to břicho, tak automaticky si tam cítil, že se něco stalo. Automaticky si třeba povolil tu tvoji ruku. Je to úplně přirozený, tobě stačí o tom vědět. Když o tom budeš vědět, během dne si to budeš připomínat, tak automaticky v tom stavu budeš. Není to, že se do něj jednou dostaneš a budeš ho mít do konce života. To by bylo fajn, ale to je přesně to, co my jsme naučení. Hned mít všechno hned, protože hnedka je odměna, hnedka je výsledek, hnedka je něco. Mně přijde myšlenka, já něco udělám a hned to vidím. Hned bych chtěl mít vyřešeno na první pokus. To je přesně ten důvod, proč to tvoje tělo je v takovém stavu, v jakým je. Protože na něj nemyslíš, ty nemyslíš na svoje tělo. Ty mu nedáváš to, co chce. Ty sobě dáváš, co chce tvoje hlava, co chce tvůj dopamin, co chcou tvoje nějaký prožitky, ty vole, který potřebuješ cítit. Ne, tvoje tělo neví, co má dělat, tak všechno tohle vyhledává. Tak vyhledává porno, tak vyhledává Instagram, tak vyhledává alkohol, vyhledává cokoliv, aby se mohlo v klidu nadechnout. Protože ona má pocit, že brzo umře, že se brzo něco stane. Je v režimu, kde jede na poslední. Neví, jestli se zítra probudí, tak si chce aspoň dneska vyplavit dopamin.
Takhle máš naučený svoje tělo. Je to zvláštní to slyšet, ale musíš se naučit se uklidňovat. Někdo má třeba to štěstí, že měl celý život krásný, nepotkávaly ho problémy a je v klidu, přirozeně jeho tělo se nestáhlo, ale jestli sleduješ tohle video, tak v sobě máš pravděpodobně nějaký zážitky, něco prožitýho, kdy to tělo na to muselo takhle zareagovat. Hodně často to bývá, když někdo musel rychle vyspět, protože rodiče dělali nějaký jiné věci, než měli. Nebo se mohli snažit, rodiče se vždycky snažijou, ale tvoje tělo zkrátka nebylo připravený na tohle. Proto se dalo do tohohle režimu. Naučilo se tak fungovat. Nemůžeme být naštvaní sami na sebe za to, v jakým jsme teď stádiu, protože my za to nemůžeme. Ale můžeme to teď změnit. Proto taky natáčím tohle video. Já jenom vím, jaký je rozdíl, když seš v pohodě, když tvoje tělo je ve správném režimu, anebo když seš v tom režimu, ve kterém jsou skoro všichni. Extrémní rozdíl. Představ si, že seš tady v tom a furt bys něco chtěl. Chtěl bys toho ještě víc, chtěl bys tohle. Nemůžeš nepracovat, musíš vydělávat peníze, musíš dělat tohle. Ti lidi se nikdy nezeptali. Proč? Proč teď musím jít vydělávat? Proč teď musím něco dělat? Protože neumí být v klidu, protože moje tělo neumí být v klidu, neumí vyrelaxovat, neumí být samo ze sebou. Proto furt budu něco dělat, proto se na nic nebudu ptát a proto prostě pojedu, protože tady mám jasný daný koleje, tady mám tenhle cíl. Jo. A co nejvíc necítit to tělo. Co nejvíc to necítit, protože tam ta věc mi to dá. Já jsem to viděl na tom videu ten týpek vypadal šťastně, mě to udělá šťastným. Já budu potlačovat to, jak se cítím teď, protože až budu mít tamto, tak to bude fajn. Hodně štěstí. Takhle se cítit dobře nebudeš. Ale pokud začneš dávat váhu na svoje tělo, na to, co cítíš a uvědomovat si, že během dne najednou máš zaťatý ruce, najednou nedýcháš, tak postupně se to začne uvolňovat. A postupem času ty si ten život aj možná začneš užívat. A nebude to ve stresu, nebude to proto, že musím udělat tohle, ale protože tělo se trochu odpočine. Sranda je na tom to, že ty dokud se neuklidníš, tak ani nevíš, že jsi nebyl v klidu. Ty dokud nezažiješ ten stav, jaký to je, když tvoje tělo je vybalancovaný a funguje tak, jak má, protože mu dáváš to, co chce, protože si na něj dáváš pozor a nejseš v hlavě a nezatínáš věci furt a nedýcháš, tak najednou poznáš ten rozdíl. Najednou víš, co to je, najednou vidíš i ty situace, které jsou vystresované, najednou cítíš vystresovaný prostředí. Ale dokud jsi v něm byl, tak jsi to nemohl vnímat, byl si toho součástí. Proto jestli teďka přemýšlíš, že možná na tom něco je, tak na tom něco je. Gratuluju lidem, kteří už to mají dávno za sebou, ti vyjou, že to je to všechno, co potřebuju k tomu, abych se cítil dobře. Nejsem tady od toho, abych tě přesvědčoval. Vyzkoušej si to sám. Když budeš na telefonu, i když nebudeš na telefonu, ale když seš na telefonu, tak nedýcháš, to ti můžu zaručit. To se můžem klidně vsadit. Když si vzpomeneš, tak se nadechni. Ale já to myslím, pořádně se nadechni, jak normální člověk. Ne jako, dej mi něco víc. Ne. Normálně se nadechneš hluboko, dolů, do břicha. A možná ti to moc nepůjde, protože možná tady budeš cítit stažení, možná dole budeš cítit stažení, budeš cítit nějaký tlaky. Protože tvoje tělo je furt v tom stažení. Chce to čas, chce to nějakou dobu k tomu, aby se to uvolnilo. Ale není to nic těžkého, ty k tomu nepotřebuješ žádný návody. Jenom si během dne na to vzpomenout. Nepotřebuješ si to plánovat, co zítra, v kolik, jak, kde budeš odpočívat. Ne. Jde o to, že ty si musíš zvědomit svoje tělo a uklidnit to. Zvědomit si, že cítíš stres v břichu. To je všechno. Jenom ho pocítíš. Nebudeš ho potlačovat a nebudeš si říkat, já teď musím být tam, tak teď to cítit nebudu. Ne. Jakmile to přijde, tak to procítíš. Ideálně se ještě nadechneš a řekneš si, OK, teď moje tělo má nějakou tenzi, já ho nechám, ať to projde. A ono to projde. Teď pravděpodobně odpočíváš tak, že přijdeš z práce, zvenku, ze školy, lehneš si, co já vím, na gauč, na postel, možná si dáš nějaký telefon, nějaký videa, nebo si pustíš nějaký film, prostě do pohody, něco si poslechneš, co já vím. Tohle ale není ta správná relaxace, o tom jsme si teďka bavili. Tvoje tělo má furt tu tenzi, ty se budeš koukat na ten film, ty budeš na tom telefonu a tvoje levá, pravá ruka budou trochu ve stresu, trochu stažený, stejně jako nebudeš dýchat.
Tohle není relax. Je docela jedno, co děláš za aktivitu. Ty musíš mít zvědoměný to, jak se cítíš. Ty musíš mít zvědoměný to, že dáváš pořádný nádechy. Když pořádně nebudeš dýchat, tak se nikdy nevyrelaxuješ. Můžeš to mít každý den v tom plánu. Každý den v tu hodinu si půjdu teďka odpočinout. Tvoje tělo neodpočívá. Ani tvoje hlava neodpočívá. Jenom dostává to, co potřebuje, aby mohlo přežít, aby mohlo jet na tu další hodinu, na ten další den, na ten další měsíc, na ten další výkon. Tělo nedostává to, co chce. Kdyby dostávalo to, co chce, tak pravděpodobně tohle video nesleduješ. Protože víš, jak je to důležitý, víš, co to pro tebe dělá a víš, že tomu musíš dávat veškerou pozornost během dne, jinak to zkrátka není dobrý. Když se na něco koukáš, když jsi na tom telefonu nebo když si dáváš ten odpočinek, tak tvoje tělo neodpočívá, ale naopak ono furt dostává ten stimul. To, co ho drží v tom stresu, v tom napětí, tak ty mu ho furt dáváš. Protože ono už je naučený tak, že když to napětí nemá, tak se cítí zvláštně. Nenaučil se vnímat svoje tělo. Proto když by nemělo ten stimul, nebo to, co mu dává to napětí, ten pocit, ten dopamin, ten dobrý pocit, aspoň něco teďka chvíli nebudu cítit, tak ty by se cítil nepřirozeně. U tebe to teďka neumí samo projít. Musíš na to jít postupně. Takže nemusíš hnedka začít 10 hodin meditovat. Jenom stačí, když si vzpomeneš na ten dech. To je všechno. Tobě stačí si na to vzpomenout a říct si, OK, já se uklidním. Automaticky přes den budeš dýchat mělce. Nebudeš dýchat jako normální týpek. Protože když jsi byl malej, tak ti rodiče něco řekli nebo na tebe zvýšili hlas, ty jsi šel do pokoje. Takhle jsi tam to a nechtěl jsi vyjadřovat. Hlavně ať není problém, musím být potichu. Je to těžký, tohle je ten důvod, za kterých to vzniká. Nemůžeme vinit sami sebe. Když se nebudeme vinit, že neumíme odpočívat a začneme zkrátka dělat to, co ti tady říkám, přirozeně. A ti nedávám konkrétní návod, nejenom chci, ať si sám zvědomíš, že tohle vlastně není normální režim. To, ve kterém většina žijeme. Když se koukáš na ten film a dáváš si ten tvůj nějaký naučený odpočinek, tak tvoje tělo, tvoje hlava právě nasává tisíce informací, co bychom v životě před 30 lety nenasáli za nevím jak dlouho. Tvoje tělo dostává tolik věcí a furt ho jenom udržuje a ještě mu dává větší tenzi. Aby tvoje tělo opravdu přešlo do toho režimu, kdy teda OK, začnu se uklidňovat, nejsem v nebezpečí, tak ty mu musíš dát tu pozornost. A když tu pozornost máš tady v tom telefonu, tak mu ji nedáš nikdy. Tu pozornost stačí, když mu dáš, že si sedneš, jak já tady sedím teď. Nejsem na telefonu, jen tak sedím. A dám mu tu pozornost. OK, cítím, OK. A jsem tady. A cítím a dám mu tu pozornost. To je všechno, co to tělo chce. Nechat ho projevit, říct mu OK, já jsem v bezpečí, nemusím tady bojovat, zítra neumřu, nepotřebuju výstřel dopaminu, abych ještě něco zažil. A když mu tohle postupně pomalu budeš říkat, připomínat si to v hlavě, soustředit se na dech, tak to krásně všechno bude fungovat. A nebude to tak, že teďka můžeš odpočívat, jak chceš, děláš tolik věcí, aby se cítil líp, abys byl odpočatý, abys měl víc energie, ale nefunguje to. Nefunguje to. Tohle není ta cesta, díky který by to mohlo fungovat. To je náš naučený vzorec, který my chceme, aby fungoval, protože nám dává dopamin a chceme odpočívat a u toho se cítit dobře a něco dostávat. Ale takhle to nefunguje. Ty ležíš, koukáš na ten film nebo seš na tom telefonu a najednou ti cinkne zpráva od šéfa nebo od tvý přítelkyně a najednou na 5 sekund zadržíš dech. A automaticky to nejsou reakce, které ty bys měl pod kontrolou. Proto ti je tady říkám, protože ty ani nevíš, že se to celý odehrává mezi tím, co žiješ svůj život a snažíš se být co nejlepší, snažíš se být co nejlepší, snažíš se cítit dobře, tak mezi tím všechno, co ti tady říkám, se odehrává každý den. Pravděpodobně teď, jak se koukáš na to video, tak si zase zatl tu ruku, nebo zase ty prsty na nohách. Odehrává se to furt. Ty digitální věci, ty upozornění, toho, že nám furt něco chodí, že furt musíme něco řešit, že furt musíme mít v hlavě, že musíme odepsat a furt něco. To je přesně to, co nás dává do toho stavu, kdy nedýcháme, kdy se odpojujeme, kdy nechceme cítit naše tělo, protože naše tělo
tohle nechce. A my to podvědomě víme, proto ho potlačujeme. Proto si hlavou odůvodníme, proč tohle má pro mě větší smysl, než dávat pozornost svýmu tělu. A my jsme se dostali do takové fáze, že během dne už dýcháme jenom na 20% třeba. A připadá nám to úplně normální. Není to normální, začni být normální týpek, začni vnímat svoje tělo, začni se uklidňovat, protože pokud jsi kluk a neumíš se uklidňovat, tak tvoje energie jsou rozházený, ty nemáš mužskou energii a pokud jsi holka a tvůj nervový systém zase je takhle rozházený, tak nemáš feminní energii, je to celý obráceně. Všechno, o co nám jde, je být v klidu, cítit se dobře. Na tom se asi shodneme. Jestli ti tohle video něco dalo, minimálně to, že se musí soustředit na svůj dech během dne, furt, tak jsem rád. Kdybys mě chtěl kontaktovat, pod tímhle videem bude nějaký kontakt, měj se krásně a relaxuj, odpočívej, nejde to dělat tak, jak to děláme doteď. Tohle není odpočinek. Až to zjistíš, bude to dobrý a budeš se cítit fajn. Doufám, že to bude co nejdřív. Čau.